Hezký den, začíná život v jedné stopě. Statistiky prodejců motorek za posledních několik let ukázaly jasný trend. Češi začínají mít konečně čas a peníze na zábavu. A pokud si myslíte, že za řídítka usedají pouze mladí kluci, tak se šeredně pletete. Poprvé jsem viděl čtyřkolku někde v televizi, nějaká Kanada, Amerika, vojáci. To jsem si vůbec nemyslel, že by se to někdy mohlo dostat k nám, a pak jsem se s ní setkal, když si kamarád přiveze ze zahraničí. Nějaký takový kratší výlety do Chorvatska na otočku a naspátek, vykoupat se k moři. Jsem se potřeba dostávat do Letkova a neměla jsem jak žádný prostředek, tak jsem si musela udělat papíry na motorku. Teď, když děti odrostly, tak aniž by mi to napadlo, sama manželka navrhla, co kdybychom si koupili motorku jako na tyhle výlety nebo takhle. Z pravidla to jsou nějaký mladí kluci, kteří buď s tím začínají, nebo už mají něco odježděno. Ale samozřejmě jsou výjimkou lidi. Měl jsem tady člověka, kterému bylo přes 70 a kupoval si litrovou motorku, litrový enduro. Přímo se na tom těšil a říkal, že motorkama žije, takže víceméně dneska už jezdí skoro každý. V přírodě neuvěřitelná sranda a krásné výjížďky. Potom byla dlouhá cesta do Turecka, do Maroka, Korzika a spoustu jiných. Po práci prostě na to sednout a jet za město. Jo, ne se tlačit v těch tlačenicích, ale prostě normálně jen tak volně si věc. S rostoucím počtem motorkářů ovšem přibývá i počet úrazů nebo dokonce smrtelných zranění. Pojďme si tady ukázat, jak se na motorku co nejbezpečněji obléknout. To nejdůležitější určitě je helma, na tom se všichni shodneme. Těch helm je víc druhů, ta nejbezpečnější je integrální helma. Určitě uděláte dobře, když nebudete kupovat v supermarketech helmy za 1000 korun v akci, ale opravdu si pořídíte kvalitní helmu. Pak máme helmy pro motocrossové motorky, které jsou zase, ta ochrana je tam trošku jinak, to jsou tady ty helmy. A do města na skútry, na ty pomalejší motorky, tak máme helmy otevřené, které sice nechrání čelist, nechrání spodek, ale i přesto jsou dost bezpečné. Bohužel dost lidí ještě pořád jezdí v džínech. Tady ty džíny, které tady máme, jsou džíny na motorku. Takže jsou šitý kevlarovou nití, neroztrhají se a mají pevný protektory na kolenou, takže minimální ochrana alespoň nějaká. Pak na sobě mám kombinezu, to je vlastně nejbezpečnější, co může být. Protektory na zadku, na bokách, na kolenách, na holeních, sliderový protektory, opravdu to nejbezpečnější. A dost lidí používá, dost lidí jezdí a kalhoty Gore-Texový, které jsou víceméně trošku bezpečnější než ty džíny, hůř se roztrhnou, mají kolení chrániče, jsou pevnější. Rukavice je jedna z hodně důležitých věcí. Jsou rukavice obyčejnější, s menšíma protektorama, kde není dban tolik na tu bezpečnost, dejme tomu cestovní motorky, naháče, motorky menšího obsahu. Potom máme silnější motorku, chceme větší bezpečí, tak samozřejmě si trošku připlatíme. Máme rukavice ve špičkové kvalitě, které jsou odvětrávané, mají karbonové protektory, mají chráněné dlaně, veškeré klouby. Dostávám se k další věci, bundy. Já na sobě mám kompletně kombinezu, ale je odepinatelná v pase, není to závodní kombineza. Důležitý je, že u té kombinezy, u toho hořešku, tak jsou chráněny veškeré důležité věci. Opravdu, jako jsou tam lokty, ramena, a co je hodně důležitý, tak je tam kompletně chráněná celá páteřový chránič už v té kombineze. Kožená bunda, ta nemá chránič páteřový, ta ani není chráněna páteř. Žádný problém, ten páteřový chránič jde dokoupit zvlášť. Je to minimální položka a víceméně člověk si to na sebe obleče jako tričko, v ráno má tu páteř chráněnou. Na enduro jsou zase odlišní věci, jsou to nepromokavé, neprofukavé věci. Většina výrobců už dělá kapsy zevnitř, kde ty chrániče jdou dát pod tu bundu, takže tyhle ty boty vás při pádu na motorce určitě nezachrání. Tady ty boty jsou na sportovní motorku, na tou motorku. Je to bota se všema chráničema, který si můžete jenom představit. Pevný kloub, chráněná pata, chráněná špička, chráněná holeň, vnitřní botička, to nejlepší, co můžete pořídit. A zbývá vyhlásit naše dvě divácké soutěže. Během celého seriálu máte šanci soutěžit o retro motocykl, který do soutěže věnovala firma Motoscoot. Všechny informace najdete na www.zak-tv.cz. V druhé soutěži můžete vyhrát už příští týden. A to pokud nám napíšete alespoň 3 ochranné prvky pro motorkáře, o kterých před chvilkou mluvil Pepík Schiller. Pokud váš e-mail dorazí na naši adresu jako 10., vyhrajete některý z produktů firmy Motul Motor Oil a doplňky od firmy PSI Hubík. Těšíme se za týden.